jsme vlastně na tuhle tu akci přišli tak, že děláme celou řadu květinových výstav a ty se zabývají vlastně vnější krásou kytek, ale kytky se dají použít i k jiným účelům, třeba zrovna tak jako bylinky, takže jsme vytvořili tuhle výstavu, která se jmenuje Svatojanské kvíti, protože po svatém Janu se většina těch bylinek má největší sílu a sbírala se a my jsme teď vlastně v období po svatém Janu. Takže jsme připravili výstavu, kde samozřejmě zámecké místnosti jsou vyzdobeny květinami, ale kromě toho se v každé místnosti připomíná soubor bylinek určený k tomu danému účelu. Tady třeba výdelně představíme bylinky, které pomáhají od různých zažívacích potíží, bolestí břicha a podobně. Případně bylinky, u kterých zrovna stojím, tak to jsou bylinky, které se užívají v kuchyni na dochucení pokrmu a podobně.